Michal Hubík podcast můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Díky moc. Peťo, nebo Petře, Petr Cívka. Petr Cívka je dramaturg, šéf dramaturg Stream.cz. Jak by se ty definovali toto hlavní, co ti žere nejvíc času teď? Nebo je to furt ještě zone? movie zone? Nejvíc nejvíc zone? Z, určitě mi to žere nejvíc času, je to chodzení do práce. Ty tam jsi full time? Jsem tam full time, jsou to poctivý 8 hodinovky, takže nejvíc času v životě strávíš v práci, už to tak bohužel je. No ale ty si. Radši bych spal třeba. Aha. A to by tě, že baví tě spat? Protože o tom nevíš, no. ne, když spíš. No baví mě to asi z perspektivy toho, že jak mám dcerku a vodím ji do školy a nebo někde občas popím, tak spánek je drahocený. Mhm. Průměrně si myslím, že dávám tak 6 hodin a mrzí mě to. Dal bych si vždycky 8-9. A to protože máš tak nabitý život, nebo protože se probudíš pak? Že mám nabitý život. Úplně. Jo. Ty vole. A neusnu dřív a si jsem bonoční pták. Hmm. Celý život, a potom tak od páté třídy usínám tak kolem jedné. než hmm. nežiju ještě zhýralější život a Cerka musí v 7.55 sedět ve školní škamně, takže. A je 8 let ještě? 8. 8. furt? Já mám pocit, že je 8 už strašně dlouho. Co se zdá. Jo? To je 8 přesně. Jo, vlastně ty Asi 8 jo. měsíců. Aha. Ty No, to znamená, mě bys, bo já bych rád tě představil víc, jakože jak, jak se uh, cival nebo cíval stal cívalem, jakože kde se třeba narodil, jaký sněl, co škola a tak, než se dostal k Movie Zone, protože já si tě pamatuju, nebo já jsem tě začal sledovat o, nebo už je to strašně dlouhá doba, uh, přes Movie Zone, protože jsi byl jeden z mála lidí, co vlastně to možná jít ne, nepsal, uh, kterým se líbily všechny díly Matrixu, protože všichni na ně jakože plivali a ty jsi říkal, že byli dobrý i ty další dva. Napsal no, jsem o tom, myslím, recenzi pětí uh, pětihvězdičkovou na film Pop. No. I na, no, na Reloaded se možná psal někam jinam, to jsem ještě nevím, jestli movie zone. to Moviezum snad ještě nevím, jo, to, jo. jo myslím si, jo. Tak nevím, jestli jsme tam psali recenze, ale určitě jsem někam psal na Reloaded a na Revolution super nadšený recenze, no. No, no, tak a To tím... je 2023, <laughs> takže to je vlastně 20 let. To znamená, let. že movie zone ještě nebyla a to vznikla až o dva roky později, 20, 2005, a byla jenom Trailer Zone a tam jsme psali o trailerech, takže a já psal na mm. filmpub web Atlasu, který už asi zanikl, tak jsem, jsem psal nadšený recenze a ještě podle mě tu jednu jsem psal tu na Reloaded, jsem psal na Kult fantazie, což byl takový vyloženě minoritní filmový web, ale i mistr Hlad se tam začal vypisovat, takže. <laughs> je potřeba začít od píky. No a uh, co si, nebo furt, furt je to pro tebe něco, co, že opět, ty seš docela přísnej na ty filmy, nedáváš často jako full hodnocení, tak jak to, že dostalo Reloaded a Revolutions Matrix, dostal full hodnocení no, od tebe? Myslím si, že z hlediska té řemeslné stránky určitě je to uh, neuvěřitelný, furt to strašně šlapé, točí si vzpomenout no na ty akční scény, ty já nevím, jestli byly od té doby překonaný. Hmm. jsou furt špičkový, reloaded, uh, akční honíčka na, na, na dálnici, uh, bitka na schodech, uh, bitka se s a bitka samozřejmě má nějaký trikový rezervy. Uh, ta úvodní bitka s agentama, to jsou všechno prostě špičkově udělané věci, dokonale rytmizované, krásná práce s hudbou a se zvukem, takže za mě naprostý top. Revolutions což je vlastně taková válka v anime stylu, tak to si také myslím, že je boží a že to nezestárlo. Po té akční stránce samozřejmě ty kecičky okolo, teďka jsem zrovna Reloaded nedávno viděl, a trošku, trošku mě to nudilo ty keci okolo, ale... Protože ty... vás ty uvnitř toho filmu, myslíš? Dialogy, ne. Že Dialogy, tak, že někteří dialogue. jsou jako natahovaný? Nebo? No, už to nemělo tu energii, tu hmm. flow, a. Ale mě samozřejmě bavil ten koncept. A mě bavilo, že prostě Matrix ti nastolí nějaký, nějakou agendu jedničku, jednička, dvojka to prostě rozruší, posune nám, trojka to zase hmm. převrátí vzůru nohama, takže to, že se pracuje s tou trilogií, ale ve špičkovém hávu, to, že pak přijde čtyřka, která rozruší celou tu trilogii a ještě to podá prostě v útrahnusných nějakých útrahnusných podobě, tak to už mě nebaví. A byl jsi na tom na velkým plátně a jakože těšil ses na to, nebo jak, nebo jsi to čekal, že to bude Co hrazný, uh, Resurrections, tu, tu jo, To vyšlo zaraz na HBO, Aha. zaraz premiérou. Jo, tak. Takže ne, jsem ja. si to pustil na HBO, protože jsem si myslel, že to bude sračka a byla to sračka. Byla, no. A víš proč? Ne. Ne, um, já on teori, jo? ona není úplně publikovatelná, ale tak... Že to nikdo neposlouchá, už jsme si řekli, že jo. Ale podle mě je to tím, že, že to točila, myslím, Lana, což byl předtím Larry. Larry. No. No a tím, že vlastně, um, když svičneš ty hormony, takže oni, že ho změnili pohlaví hlavě, oba dva, a projdeš tou hormonální terapií, tak prostě se ti navýší ten, nebo oni ti uměli, jako i navýší ten druhý hormon který je jakoby vlastní ženám, no a tím pádem vidíš, že uh, oni to celý v tom Resurrection se jakoby překopali, že hlavní hrdinka se stala vlastně holka, A to je moje jakoby teorie. Neříkám, že to je... To je pravděpodobně někdo, by to řekl, že je to nějaká transfobní terapie, te teorie, ne? No není to není transfobní, ale to vlastně je, je tak, je. že když točíš ten film a má vycházet z tebe... Ale já se v tom nevyznám, to ne? no, tak v těch uh, hormonálních pochodech a léčbách. Uh, a tak proč, je, proč byl si, řík... že to mají sami o sobě těžký a nemusíme to ještě vztahovat k Matrixu 4. Já říkám, že to nemají těžký, Ale nebo cokoliv. jakoby uh, vůbec, víš co, soudit to teďka po letech, je těžký jako soudit něco, o čem vůbec nevíš, jak to vznikalo. Třeba jim to mohl nějaký producent, víš co, třeba už vůbec nemají vkus, třeba ty tvůrci, třeba prostě tam byla jiná kostýmní výtvarnice, já se v tom nevyznám, já jenom vím, že výstavek stojí za hovno. Já no nemám no. rád tady to lezení tvůrcům do hlavy zas tak velký. Třeba jo. já kolega jim včas to, že říká, já si myslím, že se tam srazila vize režiséra s producentem a ve chvíli, kdy hmm. podle mě tohle můžeš říkat, když víš, jak to přesně je, ale uh, ne, když nevíš vůbec, jak to je. Na to, te, aby je to nevíš, co se děje v těle hmm? trans člověka, já to teda nevím. Já taky nevím přesně, co se mu děje v těle, ale to neznamená, že nemůžu mít teoretický názor na to. Mně ten, mě ten film přišel… Já vlastně říkám, že nemůžeš mít teoretický názor, já jenom říkám, že se do něj odmítám zapojovat. Jo, tak já ti ho ani teda nedopovím, <laughs> že jo, nechceš vědět. <laughs> Nechci. Ale… Proč je to ne, proč je to sračka, ale ty důvody, proč se ti to nelíbilo? Metri 4. No, protože to je mes. No, protože mi přišlo, že to vůbec nedrží konzistentně dohromady, že je to ultra co se týče nějakého vizuálního podání a akční scény jsou jako hrubě po úrovni nějakých průměrných televizních seriálů. Takže Ty na začátku to, nebyli zase tak špatný, ale. Třeba jak se tam bijou s tím Merovingianem, to mi přišlo velmi parodie jak ze mm. Saturday Night Live. To pak jo, to je ta druhá, Takže... ale ta první, ta vstupní, třeba byla docela dobrá. Mm, nevybavím si, přišlo mi to celý vizuálně strašně slabý a ten mm. uh, příběh mě vůbec jako nechytl a celý mi to přišlo z prstu vycucený a mm. oni si to nepamatuju a jsem za to rád a rozhodně to nikdy nechci vidět, protože už jsem se poblil. <laughs> Takže tě to, mě, já jsem třeba odcházel, takže nebudu mluvit o sobě, jo, ale odcházel jsem z toho kina prostě takovej, jak kdyby, víš, jak kdyby mě vzali dětství, tyjo. Ale pak jsem si uvědomil, že to je můj názor, víš, a spoustě lidem se to normálně líbilo. No, čo? No. to je hezký. No, jo, no, ale víš, že jakože, jestli to není i částečně tím, že jsme byli zamilovaní, nebo jsme zamilovaní do těch prvních tří dílů, a pak uplyne spoustu času, někdo udělá něco úplně jiného. To je vlastně, jak vůbec může být, recen... existuje něco jako objektivní filmový kritik? Ne. Ne. Ani jsem takovou ambicí nikdy neměl a <hým> prostě píšu svoje subjektivní názory, je to můj pohled na věc, vysvětlím, proč. Uh se mi tohle líbí a tam to nelíbí a ať si každej buď si to užije, nebo ať si trhne nohou, když to nechce číst. Mm, mm. Já ho nenučím, já nabízím. Mm. A je mi vlastně úplně, ne úplně, ale má na to právo, ať se mu to líbí, ať ho to inspiruje, neinspiruje, to je přece tak, A žijou... mm -hmm. tak píšeš to veřejně, takže asi, kdyby ti to bylo úplně uprdele, tak to budeš si psat někde do deníku, Ne, je mi jedno, jestli se mnou souhlasí nebo ne. Je takhle. Já se bojím, jestli jsem si to do deníčku i nepsal. Za mladá. Kde, tě vůbec, kde se to vůbec v tobě vzalo, že proč tě baví <sighs> filmy, nebo co to znamená pro tebe? Ne, ale to je zajímavá otázka. Nevím, se to vzalo. Rozhodně vím, že pamatuju si zážitky, jak mě táta bravo do kina s bráchou. To mě bavilo. King Kong první, medvědi. Medvědi? no, medvěd, Jean-Jacques Aha. Slovný film s Chucky Kariem. To bylo o medvědech to se najít, jo. 80 takový mm -hmm. příběh o me, me, medví děti a, a kterým umře medvědějce. to je, počkej, to je, jo, jo, Medvěd. Jo, já už asi vím. To, není to smutný? Je. Je to mega smutný, že? A, je, a, žere tam nějaký muchomůrky a sfetuje se třeba a tak. Počkej, tak to není dost tak smutný, ne? No to bylo jenom uprostřed, když to bylo ve 1988? Jo. A pak jsem byl Ty, na... Ale... Indiana Jonesovi a poslední křížový výpravě a byl jsem na Moon 44, což je podle mě sci-fi docela drsná a na to nás ta když nám bylo asi 6 nebo 7, měsíc 44 <laughs> od Rolanda Ameriky. On měl trauma? Ne, ale on nás hodně tahal právě na tyhle filmy, které chtěl vidět, Propast. <laughs> <Jo>. <laughs> Takže jsem v 8 letech viděl Propast a bylo to Aha. v klidu. <laughs> devíti to Recall, když tam vyleze to mimino z břicha, takže to si <laughs> pamatuju do dneška. Takže vždycky mě to bavilo. Takže jsi už vlastně od, od malého věku uh, analyzoval, protože jsi to měl v hlavě, že jo, ten tvůj mladý mozek už no, ale to byl jsem vystavený. Asi, to nevím, jestli jsem analyzoval, to bych asi se přeceňoval, ale rozhodně mě bavilo se zorientovávat a bavilo mě bavilo mě vlastně hledat, ne, jako vidět, co nejvíc filmů mě bavilo. Ne kvůli tomu, abych jich viděl hodně, ale kvůli tomu, že prostě chtěl jsem vědět, jak ta kinematografie funguje, takže já jsem fakt jako hmm. nakoukával, nakoukával všechny ty klasiky a štvalo mě, že je nevidím, že to bylo v době VHS a spousta věcí nebyla vůbec dostupných. Takže si pamatuju, že jsem měl ve 12 takový arch, ručně popsané, já tam jsem měl vypsaný, jako že Lovec Jelenů, Tenkrát v Americe a tady Evil Dead, všechny ty filmy, který chci časem sehnat a nakoukat jsem si vždycky, vždy vypsal. Měl jsem kroniku filmu a nejlepší filmy osmdesátek, knihy, takový ty populární publikace a jakmile jsem tam narazil na nějaký film, co mě zaujal, tak jsem se ho napsal a, a, měl jsem oči na šťopkách, jestli je nesežím. No a pak, když jsi na to díval, tak to tě na tom bavilo, jako že to byl únik z reality. Nebo víš, že jsem někdy přemýšlel, že jsi chystal na ten rozhovor, že proč se vůbec lidi dívají na ty filmy. Není to z toho důvodu, že je to úplně, že je to trochu seré, jak to funguje? Oni ne, čo, čo. Ve světě? No. Trochu? No. Vůbec. Ne, ne? Unik tak, z reality to určitě nebyl, to jako, jako ne, že by, když jsem neměl holku, než by mě nebavilo se koukat na nějaký <laughs> filmy, kde se prcá, ale uh, <laughs> ale u nich z reality, to, to, je asi jediný u nich z reality, který bych provozoval s nějakým pornem, ale vůbec, tak jako mně to přijde v vrcholný umění, kde se ti spojí prostě hudba, divadlo, mm. výtvarné umění v případě některých režisérů a v kameramanů. A je to prostě krásný se dívat na to, jak to je krásný. Mm. dojme tě to, napne tě to, strhne tě to, otvírá to nějaký otázky existenciální o životě, pobaví tě to, co chceš víc, tak jako. Jasně, ale to je vlastně. Unikat mě... z reality mi přijde, že by to, <coughs> no jako to vůbec. Já jsem nemyslel negativně, ale přece jenom se necháš, že jo, když jsi i v tom kině a sedíš tam, tak úplně zapomeneš, že jo, na to, co se děje a jsi vlastně třeba teďka Avatar, co byl dvojka, tak se seš tři hodiny a něco to mají pak zdálo, protože seš vlastně ten mozek se ti přepne do nového světa a žiješ tam nový příběhy, nový story, všechny ty emoce, jsi napjatý, potí se ti ruce, když je tam, přitom to jsou jenom pixely, víš co? Jakoby ne, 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 promiň, by. jako určitě se dostaneš do nového světa, ale že bych unikal z reality, to, on to fakt ne. Já to nemyslím jako negativně prostě, víš jak to je. Rozumím, ale... ale není to to, co ty lidi, proč tam vlastně chodí? jako protože... Asi jo, ale takový to, jak je právě často to kliše, že prostě seš u vytržení u toho filmu a to já třeba normálně vnímám, ale já, spíš mi to přijde, že to jakoby postuluje nějaký otázky a nějaký pohled na svět a že právě s tom zrcadlím ty svoje. Mám rád filmy, za se kterým se stotožním, který mě něco říkají o vztazích, který mě něco říkají hmm. o jí soucnu, o bytí a nebytí. To znamená, že spíš mi to přijde jako neunik z reality, ale reflexe té reality. Že prostě ji vidím v nějakém a jako každý film určitě umí otvírat věci, který, který normálně. Když budeš čumět třeba na fotbal, tak pravděpodobně ti je neotevře. A čumím na fotbal taky rád, ale, ale je to jiný typ zábavy. Nepřijde mm. to tak ducha plný. A zároveň mm. vtahující. Jako, myslím, to koukání se na celý ten zápas. Jo, jasně. To je, že úplně něco jiného. A ty, jsi, jestli si dobře pamatuju, tak ty jsi u avatara prvního zmiňoval, že ti to emocionálně lízlo. A nevím, jak jsem si na to vzpomněl, ale je to možný? Je to možný, jako nebr, nebračal jsem u toho, ani jsem nebyl nějak jako no, ale ne... z toho, že spadl velký strom. A nebrečí váš u filmů? Často ale moc asi. ne, myslím, že do 15 nebo do, nebo do, 20 nebo do 25 jsem nebračil u ani jednoho filmu. Hmm. Fakt jako vůbec, že vlastně nějak, nevím, jsem viděl, že je to film a jako zase tak mě to neoslovalo. Pak jsem začal být určitě rozcitlivější, když jsem nevím, začal se třeba řešit nějaké vztahové hmm. věci a víc a asi vlastně s přibývajícím věkem a určitě pak, když se mi narodila dcera, tak to jsem začal brečet skoro u každého <laughs> filmu, kde se nějak hodně řeší otázky právě otec, dcera a tak a děti. Hmm. A vlastně je to pro mě mnohem, trpení dětí je pro mě jako mnohem náročnější třeba sledovat, protože protože je to takový ošklivý, no, si člověk si řekne, co kdyby se to dělo jemu. Mm. Nechtěl. To s tím narozením dcery to začal víc vnímat. No, prostě to Dětská, tak. Mm. Děcka, ale i vlastně potomky obecně, že prostě mm. nechceš, aby se z toho nějaká neplecha, vnímáš to mnohem vážněji, než to je. Mm. Celkově je vlastně násilí asi vnímám od té doby trošku vážněji, než, než je i to tělesný jako násilí obecně, nebo jenom násilí? No, tak já se s naštěstí s násilím nesetkávám, takže spíš násilí ve filmech. Aha. že ti začíná víc vadit, nebo? No, spíš to domýšlím. Já jsem třeba koukal na horror Fresh, který jako se nejří tváří jako romantika, pak tam začne se řezat do holek. Mm -hmm. A já prostě nejsem schopen to brát jako s nějakou Možná i jako je to s věkem, že jsem měl nějaký zdravotní problémy a podstoupil jsem vlastně nějakou operaci, tak uh, nedokážu humornou scénu, kdy někdo někomu odřezává půlku prdele vnímat jako humornou, protože <laughs> mm -hmm. vím, že jakkoliv vstoupíš do toho těla, tak to strašně dlouho bolí a mm -hmm. s tím bojovat a to, takže mi to mm -hmm. nepřijde tak vtipný. No a Avatar, <laughs> svítil ale Avatar 2 se ti líbil? Avatar 2 se mi líbil, byl jsem na ně dvakrát v IMAXu. A byl jsi na tom HFR nebo na ne, tom? tomu jsem se umyslně vyhnul, protože ne. se mi to nelíbí. Ale samozřejmě neviděl jsem teďka tu nejnovější podobu, ale ani ji nepotřebuji vidět, ať si potestují nějaký jiný a já na to půjdu za 10 let. <laughs> ale vůbec mě to nezajímá. Všechno, co bylo v AFR a viděl jsem to trošku, tak vypadalo hnusný jak prdel, tak uh, to fakt jako, ať si na co koukají nějaký jiný lidi a když se to vychytá, tak já to rád přenechám jim. No to HFR je akorát hive uh, high refresh rate, že jo, že to je prostě 24 x 2, takže je to dvakrát tak rychlý. A ty to je asi jako jí, nemá smysl úplně řešit, ale že je zajímavý, že oko, jak to nemá v těch 24 snímcích, tak to přestane vnímat jako film a úplně to na tebe působí všecko jinak, víš? Televizní jak tohle novela, ne? Že to? že to vypadá hnusně televizní jak telenovela. novela. No, anebo jak videohra, že máš no. furt pocit, jak kdyby byl v nějaké cutscéně, jako že když hraješ něco a pak najednou je tam cutscéna. Tak <laughs> tak proto na to nevěřu. Tak to vypadá, no a změní to úplně ten ten, ale že se divím, že do toho znova šel, protože ta jednička taky tak byla. Taky se s na ní mohl dívat. Jo. Myslím. A nejsem nemyslím, to si. Nemyslím. Ne, HFR byl asi akorát hobit, že? Ty no, hobiti. No, byl ty byly hrozný taky, že? jo? No, taky jsem na to našel. Protože hmm. mi bylo jasné, že to bude hnusný. Hmm. Tak pro ty co... Přenechám to jiném. <laughs> uh, já jsem asi staromilec, takže. Uh, jsme na to asi, uh, asi zvyklí. No, takže to jsme nějak. Láska k filmům, no, tak, uh, tak bych to asi úplně. Ale tak máš rád filmy, ale jsi takový hodně analytický učiním, co tak tě poslouchám. Jo. No tak přijde mi takže jako i dlouho se jo, ses nenechal... Mám hodně rád filmy. Mám právě, miluju. Jo. Určitě. Jako tak to je jo. Moje jako... já jsem pak začal že třeba sbírat videokazety a jsem si je prostě hýčkal a evidoval. A, a pamatuju si, že jako dostal jsem strašně moc, že ho, vánoční dárku za život, ale když jsem dostal tu Special Edition Star Wars v masce Darth a Vader, a to byl nejlepší dárek, co jsem dostal. To byl nádherný, hmm. jsem si tím mazlil a, a pouštěl si to tam zpátky. Takže a mít originální VHSky pro mě byl hrozný terno, pak sbírat originální DVDčka. A kdy, kdy, došlo k tomu, že, nebo co, jsi ty, co jsi ty vůbec studoval, studoval jsi něco, já to tady mám někde dokonce, ale. Já jsem studoval toho spoustu. Ty studoval, ty jo, mám tady, mám tady kariéru, mám tady tvoje dílo, ale byl s. Jsi na Wikipedii, jo. Ne, nejsi, nejsem. No, toho mám hrozně moc jsem, Gymnázium jsem dělal a pak jsem si říkal, že chci jít na žurnalistiku do Prahy, Teoreticky nějaký filmy, takže jsem si dal přihlášky na žurnalistiku a filmovou vědu v Praze, v Brně a v Folomouci. A, a na práva, ještě vlastně do Brna mě máma donutila. <laughs> takže jsem si dělal práva, uh, dal přihlášku na práva. Tam jsem samozřejmě nechtěl, ale bohužel jsem nějak zazářil u přijímacích zkoušek, kde jsem byl <laughs> asi 19. Z, ze 6 tisíc lidí, přestože jsem polovinu těch věcí vůbec nevěděl, vůbec jsem se nepřipravoval, takže mě pak máma tam opravdu jít. Jaj. Tak jsem se tam přihlásil. Ale jako mezi tím jsem, jako, mezi těm, jako mezi jsme se dostal do Prahy na žurnalistiku, takže jakoby jsem si myslel, že to nějak schloubím, Praha, Brno, samozřejmě to vůbec nešlo a ani mě to nezajímalo, že jsem tam zbytečně se vlastně přihlásil a hmm. pak jsem se tam hnedka přestal chodit. A nastal jsem se ještě na filmovou vědu a žurnalistiku do Olomouce a vyhořel jsem na filmové vědě v Praze, protože jsem vůbec nebyl připravený na tu jejich intelektuální školu, takže tam si pamatuju, že byli v testu, to kdyby někdo našel, tak to ještě bude nějaký relikt. Relikt, no, protože jsem vůbec tam, že tam byli nějaký, že jo, ty Jugoslávci a to prostě. Ne, nějaký prostě film, o jsem v životě neslyšel, protože jsem, jsem byl orientovaný na Hollywood. Jo. <laughs> analyzovali jsme tam obrazy starého světa, dokument ze 60. který jsem viděl poprvé, zatímco oni ho na těch přípravných kurzech, že jo, analyzovali nějak do a nabírali Aha. tady tu intelektuální průpravu, kterou já jsem vůbec neměl, takže já si myslím, že jsem předvedl jako šílený výkon a takže jsem se nedostal, dostal jsem se o barák vedle, na žurnalistiku a tam jsem chodil. No. A to jsi dostudoval nebo ne? No, žurnalistika je bakalářská, takže jsem dělal bakaláře. Pak jsme tam chodili nějaký různí moudří lidé jako Václav Moravec a Bohumil Pečínka a, a nevím, kdo tam ještě byl, Robert Záruba, myslím. Hmm. tak říkali, je dobrý si k tomu zjištět nějaký obor, tak jsem se přihlásil dálkově do Brna na politologii a evropský studia. Tam jsem se dostal, tak to jsem pak vystudoval taky bakaláře a pak jsem šel ještě na magistra mediální studia. A pak jsem si řekl, že vlastně stejně je to všechno trošku kohovnu, protože nic to nevyužívám. Všechno, co dělám, dělám jenom tak, že mě to jako baví a že jsem si to sám, hmm. vlastně to dělám poci, pocitu, si píšu, tak jako proč bych měl studovat dál, tak jsem už nikam studovat nešel. No ale tak to on vystudoval docela hodně, ne? No, že několik let a dá, jako, bereš si z toho, a to nebereš jenom negativně, ne? I něco pozitivního, nebo? Jo, to já to neberu negativně, a jenom to bylo všechno vlastně, asi to bylo tím, že ta politologie, evropský studia, ty byly jako asi stokrát náročnější než hmm. v Praze, ale furt to bylo vlastně docela easy, hmm. že prostě jsem si přečet nějaký zajímavý knihy o volebních systémech a o stranických systémech a to mě jako bavilo a to bylo v klidu, ale žurnalistika a mediální studia v té formě, v jaký v Praze jsou, že by, jak to říct, že by to nějak strašně rozšířilo obzory a strašně tě to edukovalo, to se asi říct nedá, tam vlastně stačí přečíst asi tři čtyři knihy a všechno uh, know-how nabereš si myslím uh, už jenom z těch knížek. Navíc je to samozřejmě vtipný, že teďka o 20 let později z těch věcí, co jsem se vždy naučil, jako o jich už není platných, že jo, protože to je tehdy prostě ty zlatá doba televize a na, nebyli prostě, nebyl nebo skoro internet, že jo, nebo, hmm. nebo byl internet už byl, ale Málo no, prostě, vlastně ne. nebylo to tak rozjetý jo, jo. a všechno bylo v očištěných médiích, takže já jsem ještě měl specializaci tisk, takže to už dneska jsou staré vědomosti, které si za rok nabereš sám, když takže to, čím je to cený, je, že ty nabereš vlastně hrozný kontakty na ty učitele a byl jsem na praxi v Respektu a mm. psal jsem do, Lido, do Lidovek, myslím, a do Mladé fronty a spousta tvých kamarádů vlastně skončí v té mediální branži na exponovaných pozicích, jakože mm. tam možná zástupce šéf redaktorky, tam další je tiskový mluvčí z party a další dělá marketing v live sportu a další je komentátor český a tak dále, takže... Ale to jsou všechno z Prahy, ne? To z Prahy, že tím je to dobrý, jakože vlastně se, se napojíš na ten mediální mm. business a začneš, jakoby, začneš se v tom prostě pohybovat, je to, otevře ti to dveře, ale ta škola sama o sobě nenaučí tě psát, že jo, nenaučí tě mm. Ani, ani, tě nenaučí nějak jako zásadně, myslím, jinak přemýšlet. Jsou tam samozřejmě lepší a horší kurzy, ale že bych to, jak já s říkám, z, z, většiny doporučil, ale z druhé většiny bych to, mi to přijde trošku zbytečný. No a teďka, kdyby třeba, až se tvoje dcera bude rozhodovat, jako co, studovat, tak by si řekl, jo, hele, běž tady na to, nebo by si řekl, dívej se na YouTube a... Hele, určitě bych chtěla, aby šla na vysokou a určitě bych chtěl, aby nedělala OnlyFans nebo něco takového, mm. takže to jsou asi jediné dva cíle, co mám a, a zbytek je mi asi fuk. Takže já vlastně nevím, jestli dneska už je to legitimní pracovní pozice. Co? To mi řekni ty, OnlyFans? Jsou, jsou OnlyFans uh, spíš štětky nebo spíš modelky? Já nemám dobrý znalosti OnlyFans, ale ty hodně úspěšný a budou takový ty holky, co se umí umí prodat tu sexuální stranu sebe sama, myslím si, že nejvíc. Protože proč jinak by to, protože víš to, tam nejvíc platí ty trochu uchyláci, že jo. Ty ti zaplatí a často bývají hodně bohatí skoro cokoliv za, za to. Ale jako, no. E, za mě OnlyFans není úplně jako něco, co by vyloženě prospívalo světu, ale je to spíš odraz toho, co se děje ve společnosti. A to má spoustu... Globalizace. To taky, ale tak to máš internet, že jo? Ale hmm. spíš je to, že jo, sex vždycky byl to, co prodává skoro všechno. Já vím, ale bys to prodával jenom Čechům, tak je to. No, tak ještě to, v pohodě, to že to málo nic... koho uživí, víš? No, tak to, ne, to ne. Si, může platit nadržený děda z tak je to prostě, může to dělat každá druhá. Jo, tak to funguje, no, jsme, to je i v nějakých těch knížkách, globální vesnice. No jistě, to jsem všechno četl, ještě když jsem byl mladý. No, no, takže, no ale ty jsi zmiňoval, um, že se naučil, že to psa, nenaučí psát, jak se naučil ty psát, že píšeš dobře. Tvoje Děkuju. recenze jsou prostě legendární, že jo? Děkuju. Hele, nevím. Uh, myslím si, že to má společného můj kolega z blogu 1200, co mě starou, Jirka Vaněk, vždycky zůřil, že mi to psaní jde, i když vlastně neštu, když jsem dospělý. Ale myslím si, že, uh, že jakoby to čtení se říká, že je A myslím si, že bylo právě důležitý, že jsem hodně čel, když jsem byl malý, hmm. že jsem asi, uh, nevím, jestli to správně pamatuju, že jsem myslím do třetí třídy, přečet asi 120 knih a jako takových těch dětských, mládežnických. No, a myslím, si myslím, je to jsi to jako sám nebo? Jo, mě ještě bavili ještě ty ostrovy číst, pokladů a... Aha, tady tyhle, ty klasiky, jo? No, takový ty, a ty dětský a bavilo mě, furt jsem něco, nebo... Možná jsem to přepískal, si to samozřejmě nepamatuju, bych musel nějaký čtenářský deníky, <laughs> ale tak si myslím, že tam jsem dostal nějakou literární průpravu, hmm a pak, nevím, tak je to po porozumění textu, poslouchat lidi, jak mluví, poslouchat, jak se mluví a asi vlastně vždycky myšla, jakoby, vždycky myšla matematika, nějaký logický myšlení, takže ono je to nejen při výstavbě té věty, hmm. ale i při výstavbě toho textu celkový. Já jsem nikdy neměl problém si ho jako obsát jako živelně, normálně sednu a píšu, napíšu ho třeba během hodiny, ale nedělá mi problém tam, myslím, jako vystavit tu argumentaci nebo ať už nějakým blogu tu pasáž tak, že když, že když budu chtít, aby teďka to bylo dojemné a lidi se dojali, tak to jako mi nedělá to problém napsat. Mm -hmm. A když budu chtít, aby se zarazili, tak mi taky ne, jako je to takový uh, práce vlastně trošku vypočítavá, vykalkulovaná práce s tím textem na hmm. základě nějaký znalosti jazyka a nějakých postupů. Takže jo, a lidského vnímání lidského vnímání, takže je to... s tím čtenářem. Prostě no pra promvědomě. pracuješ s tím čtenářem a nemyslím to je nějak zlé, ale když jsem právě psal třeba blogy, tak uh, si řekl, tohle bude doják a pak mi lidi psali, to jsi napsal tak hezky, tohle je doják, takže ale samozřejmě někdy to může být a vlastně mi to funguje v těch krátkých utvarech, že asi bych neměl nikdy na to, jak. třeba si fakt myslím, že nikdy v bych napsal nějaký román nebo něco takového, že ze prvé mi to přijde hrozně dlouhý, ze druhé mě tam hrozně irituje. To si nedokážu představit, že bych někdy psal takovou tu popisnost. Filmárlou vstoupil do. Jo, místnosti, jakže, byl stránka tam, prostě byl o tom, to, jak vypadá ta no, tam no. věšák. A <laughs> postěný klobouk, tak to vůbec, to vůbec by mě vlastně, mě by to vlastně nebavilo, mě mm. baví psát o tom, že jsem něco viděl nebo zažil a tak to, protože ty byste chtěl ten přinést ten zážitek na, na to konto no. A tak ty bys to chtěl spíš točit než psát ne? To jo, to by mě bavilo, to film Arlo by mě bavilo točit. Mm. Mm. Ale, no ale popisovat to, právě mi to přijdou, mě vlastně kolikrát i nebaví to čistno. Hmm, tak počkat jako. Protože máš asi tu nebo ty vole já furt potřebuji hledat jako za vším nějakou nějaký důvod, nějaký smysl, jo? ale asi máš úplně víš jako že ti to prostě nestimuluje dost, nebo Neměl bys tu úplně tu radost, protože vnímáš to asi vizuálně víc. Nebo víš, víš. No, rozhodně bys... vím, že když jsem čet pár stránek hry potra, tak mě to strašně sraho. Jak tam furt jsou ty popisné přívlastky, Jak je tam strašně na sebe vrší a řetězí. Hmm. A vlastně mě to vůbec nebaho číst, ale vůbec. <laughs> um, co je lepší? Pan prstenů nebo Harry Potter. V série. Hmm, Pan prstenů jsem přečet, dočetl na rozdíl hry Pottera, Harry o Potter mě nebavil. A co se týče filmů, tak to je úplně jednoznačný, že Harry Potter je prostě pojím, průměrná fantazi, která c získala, získala uh, popularitu samozřejmě kvůli tomu, že lepší fantazii nevznikají prakticky a samozřejmě ta ohromná fanouškovská báze, která teďka ještě roste uh, ve smyslu jakože ten mainstreamový její hlas, že jo, ty děti, co to vidějí v deseti, tak taky je teďka třicet a to znamená, je to vlastně cool, protože je to něco, na čem vyrůstají, takže to je no. jako logický, zároveň ty filmy furt fungují pro tu svoji cílovku, vidím to právě na své sedmileté dceři a hmm. teda to na osmiletý, jako sedmiletý, kdy to nakoukala a osmiletý, co je teď, a prostě to stěla už asi 20krát kompletní sérii a baví jí to. Tak já prostě jsi... to je víc pro holky, to je zase druhá teorie číslo dvě. Uh, uh, Harry Potter je od holky pro holky a ono to je prostě na tom vidět, víš, že je to takový víc o, tom, o těch vztazích, ale to je i pán ale pán je úplně takový to hero's journey a je to podle mě ten úplně ten ústřední motiv, a u toho je to hodně o tom, nebo aspoň ty knížky, co vím, že, jsou, že tam jako se hodně řeší ty vztahy a tak, a ty holky prostě mega baví. Je to možný. A já znám strašně moc holek, který úplně prostě se dívají fakt každý rok jako Harry Potter maraton a úplně to milujou, Bych protože... Bych <laughs> koukat na jednou Harry Potter je pro mě extrémně náročný, protože tam, jaké to jsou takové líní adaptace, kdy je to vlastně hrozně zachovaný, ta kniha, hmm. tak to je vždycky prostě o půl hodiny delší, než by to muselo být. Vždycky tam přijde brumba, a na konci jenom vysvětlí, jak největším retardům. A už jenom ty schémata, jako když si fakt vezmeš, kolik on se naučí těch kouzel, že jo, za ten celý školní putování, to je jako vyžije pět let s jedním kouzlem a... Harry. Harry. Je prostě, Já jsem nikdy nepochopil. Vždycky je, to ten, a? vždycky je klíčem ten učitel proti černé magii, Hmm. Prostě je to úplně podle mě trapně vystavěný a, a, a vůbec nechápu, jak někdo dospělý z IQ nad toho to může bavit. No, no ale lidi chcí, jsou různí. Jsou, jako, že jo, každý sto lidí z to chutí. No, ale, ale pán Prestenů, to prostě. Já nejsem jako úplný adorátor. Jsem velký obdivovatel jedničky, společenstva, který ještě není tolik utopený v těch digitálních tricích ale to mm. je prostě úžasný film. Návrat krále dvě věže jsou trošku slabší podle mě. Mm -hmm. Myslím si právě, že i trikově zestárali, ale furt je to úplně jiný level, to je prostě úžasně zrežírovaný, celkově fantastická práce s tou výpravou a s hudbou a s kostýmem a s měřítkem vyprávění, něco, to jsou velké filmy. Mm. Proč už něco takového jako je Pamperscenu? teď třeba, že o té Pampersenu je taky nějak post Matrix nebo okolo 20, 2000 až 2008, 7, já nevím teďka z hlavy, ale. A co myslíš? Pampersenu, víš, jakože návrat krále, který. Pampersenu je 2000 až 2002. 2002 jenom, jo. Hmm. Wow. Tak to je šílený, jakože. Nebo do 2001 až 2003, teď se nevím, To No něco takového, to, ne, to 2002. asi. 2002. Myslím, prosím, Proč? nebo já nevím, to je jedno. Uh, Víš, že když se podívám na historii, tak 1999 brutální filmy, 2000 brutální filmy, pak se to jako by nějak začalo srát, jako po roce 2010, že vlastně jako i moc dobrý věci už, nebo takový, že, že... teorie číslo 3, jo, si myslím, že mě to muselo strašně ovlivnit, protože ty filmy byly tak brutálně dobrý, že mě to prostě žilo v hlavě ještě týdny i měsíce, ale i roky potom, co jsem to viděl. Samozřejmě, už jsem daleko starší, ale teďka ty filmy. Nechci znít jako že boomři Zně. nebo tak, jo. No jo, Zniž. ale tak jako objektivně. Objektivně se na to podívej, Spider-Man no, poslední. No, to ta teorie. Hovno. Jo. Není, nevěřím, tak mě ji vyvrať, jakože, že teďka jsou stejně kvalitní filmy jako byl jo. Lord of the Rings. To je jako... prostě to je nej nej No, no, Teď jsem chtěl říct nějaký přívaz, který by vlastně vydělal Já rozděl si rozděl hodnocení na čase A je to prostě nejtrapnější. D, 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 to je, to je, ty mladí dneska nepracujou, to my za mlada. To je přeci úplně to samé. To samy. je něco, úplně Jsou něco úplně Za nás za mlada to bylo lepší. Ne, ne. My jsme vyrůstali správně, oni to dělají blbě. <laughs> to, je, to je prostě úplná blbost. Jako procento skvělých filmů si myslím, že bude furt stejný. Furt. A ty samozřejmě se otáčíš na uh, ten jeden, nějaký třeba ikonickou trilogii, která ti zůstala v hlavě. A filmy, které byly okolo toho, si samozřejmě nepamatuješ, že ti zůstane těch deset skvostů, který si dáš na pědestal a budeš říkat, tyka to není. Ale já, když si vzpomenu jenom za poslední dekádu, tak. Uh, jako za tu minulou dekádu, tak jako pro mě Interstellar je silnější než trilogie Pána prstenů třeba. To je jiný Nespoutaný jár, to Django, skvělý, hmm. úžasný film. Hard Fiction versus Django, jako třeba? Já bych dal Django, jo? osobně, Ale takhle by si každý vybral něco šíleného, Maxe. Kdo hmm. má rád muzikály, může říct, že La, La Land, Kdo má rád komedie, tak může říct, nevím co, kdo má rád dojáky, tak si řekne ty francouzský, uh, no teď jsem nezastavit, ne jak se to jmenuje. Jo, jo, vím, co myslíš, není to, ne, není to, uh, to, to. No, prostě ten doják s omarem si uh, panem na vozíčku, no. takže. Jo, už vím, jak tam hraje ten klavír. No, no. Jo, furt to piano, jasně. Takže a, to si já to moc nemusím, <laughsenson> ale ty filmy, furt si, když si je budeš vybírat, a ještě teďka je hrozná, hrozná výhoda, že uh, s internetem a s těmi streamovacími službami no. se vlastně dostaneš k těm největším peckám z Ázie, ze Skandinávie a jako poskládat ročně fakt jako 10 špičkových, prostě tři famózní, 10 špičkových a 30 super filmů není vůbec problém. Mm -hmm. ale nejsou, s tebou nesou se. nejsou ale v žánru, či... ale vím si, že do té doby nebyla žádná fantazi, Byl jeden Barbar Conan, který jako pak se to prostě jednou se to podařilo, že si to všechno zaklaplo, ta trilogie Pána prstenů vznikla, mm. ale taková trilogie, to není o teď jakoby ještě trefil, samozřejmě kouzlo těchto filmů, proč jsou tak, proč furt fungují a jsou dobrý, je to, že ty filmy nedělal James Cameron, bohužel, a tím pádem je dělali tvůrci, kteří vlastně museli uh, pracovat s digitálníma technologiemi. Čím z Cameron je s nimi buď soudný, nebo je s nimi um, umí pracovat dokonale, takže proto ty jeho filmy působí furt tak, jak působí. Zatímco Peter Jackson, uh, když se pojáš na Hobita, tak je to prostě místy k <laughs> Je to prostě, <laughs> ze panáčci z Pixelů pobíhají proti jiným panáčkům z Pixelů Je to prostě nuda. A já když vidím bitvu pěti armád, tak, jako tak na to koukám. Nevím, popím u toho pivo a říkám si, ať už to skončí, vůbec mi to nebaví. Hmm. Třeba, jako když je tam ta bitva. Ale tehdy ty, ty technologie teprve nastupovaly. To znamená, že on natočil to v reálných kulisách. tu. Hmm jedničku a pak třeba používal tam miniatury, pracoval s tím mnohem úsporněji, dobře, pak tam dal teda digitální postavu, která ale zase byla v něčem revoluční a je to, díky tomu si myslím, že ty pánové prsteny jsou také super, že se tam spojuje to starý, poctivý hmm. s tím novým, s těma novýma možnostma, s tím, co on, když má ty možnosti neomezený, tak tu soudnost nemá už to Jasně, bylo vidět. U King tak Konga to je a... na hlavu, prostě. no, tak, tak si myslíš, že to vypadá hezky a přitom to vypadá úplně hnusně. Hey, a ono to fakt vypadá hnusně, ten King no. Kong. No, třeba když tam běží tou stezkou s tím no. dinosaurem, tak to vypadá šíleně. Mm. Ale právě když se spojovalo tady to, taky Jurský park, že jo, vypadá super. Vě. Mm. Tam máš ty detaily na ty reálně udělané dinosaury mm -hmm. a pak i tam máš chvíli digitálně a tahle. To, je to právě, že musíš vlastně přemýšlet, máš, tu, máš ty limity, máš tu, musíš s tím pracovat úsporně a to tě vlastně nutí trošku k vyšším výkonům a trošku tě to nutí přemýšlet sofistikovaně a zároveň ti tam dá takový ten touch of reality. Zatímco hmm. teďka, když řekneš, udělejte tam ty jak běží s dvouma velociraptorama, pak tam spadne kometa a všechno to vybuchne, bude to cool, jak to, to točí Emerich. Tečka. Hmm. A, ta, a výsledkem je, že to vypadá na hovno, že to nudí. To točí Amerik? Jak to točí Emmerich? Prostě Aha, řekne, jako padat, bude padat měsíc, Jasně. všechno bude pod popílkem, je ti to úplně jedno. Hmm. S tím, co když ve dnu nezávislosti jsi měl reálné ulice a najednou na to šel jenom ten stín, tak jsi říkal, ty vole, this si cinema, jak říká Martin Scorsese. No a vidíš, a taky mluvíš o těch starších filmech. Nebudeš mluvit tady ne, o já ti něčem. říkám, já ti právě říkám, že to je ta... Uh, proto to přežilo a Peter Jackson to není schopen udělat. Ale Je to znova jakože. Už to už nenatočí. Už to prostě neudělá. Ne, neudělá. Nikdy, Aha. já bych se klidně že nenatočí. Už nic dobrý. Vyloženě jako dobrý film, jo. Ale, dělá ty dokumenty teďka. Ale jsou to? za jiný. Hmm. A když vidíš právě ten Interstellar, nebo tvůrce, který jsou vlastně soudní nebo naopak umějí s tou digitální technologií pracovat ve prospěch příběhu a ve prospěch toho prostředí, jako James Cameron, tak to furt funguje a furt to může být dobrý. Hmm. Jako jasně, Interstellar je brutální, ale taky řekni si ho představ, kdyby neměl tu hudbu, že jo. On, ta hudba tam dělá strašně moc, Vlastně můj názor, to je, ta hudba je asi nejlepší, co kdy vznikla možná, nebo samozřejmě subjektivní názor. Představ je. si pána prstenu bez hudby, no. tak je super. I třeba Avatar jednička nemá nějakou extra dobrou hudbu, ale prostě perfektně funguje, protože je to prostě, nevím, já nevím, jak to vysvětlit, ale... Ale ta hudba tam je, to tam proto tam byla daná, aby to fungovalo, takže to asi to tomu... no, jo, Není ale... potřeba si to představovat a zhazovat to tím. Jo, ale máš pak třeba, máš filmy, nevím, třeba to, ne MCU to, uh, Marvel, to je Marvel, MCU je Marvel, kde ta hudba je shit, jakože docela, ty Avengers a tak, a mm, i tak je to jakože docela dobrý, a kdyby tam byla ještě dobrá hudba, nevím, mi že ta hudba dělá prostě v Interstellar hmm. neuvěřitelné věci. No to určitě, Jsim je. Magická... ale tak temný rytíř jako má uh -huh. dobrou hudbu, jako ale taky byla dobra, ale nemá tak ale, ale... Nejde si to představit bez té hudby, tak když řekl Hornýzy a ošklí to si bez hudby. No. Hmm. Prostě. To asi jo, no. to, patří to k tomu. Foresta Gampa taky bys bez hudby nepředstavil. Mm. No a už jsme zase u toho, že... Hele, já si myslím, nebo takhle. Nemáš Když... pravdu, od 90. to jde všechno do prdele, <laughs> nový filmista je za hovno, Ale na nic to není pravda, že nemáš cenu koukat. Ne, a... to vůbec ne. A já si myslím, že teď to bude, že teď, že jak bylo to období shitu, takže teďka se zase začnou točit dobré věci. Já v období šitu nevidím. Ale jo, 2010 až 2022 je období šitu trochu, nebo většího, než byl podle předtím. Podle čeho? Nevím, tak jakože to je můj asi nějaký zkreslený názor, ale... To je právě to, co ti říkám, ty jsi do 20 si to všechno hotal, No. Přišlo ti to všechno úžasný a teďka říkáš, ne, to není tak úžasný, jako když jsem to viděl v 15. A to já tím filmům třeba, no jasně, jasně, máš prostě jinou, máš jinou, jiný, vnímání. No a to je právě to, mm. co jsem ti říkal s tím Harry Potterem. Všichni to viděli v deseti, tak se s tou můžou teďka pochcat. Ale teď, jsi říkal, tvoje dcera to viděla v sedmi letech a už to viděla dvacetkrát, ty vole. Jaký a v sedmi jiný... letech. No já vím, je ale je to ten, pro, film, to je který byl... ten problém toho filmu, a že tak... to je dobrý tak intelektuálně pro osmiletý děti to je teďka mimo point, pointa je v tom, že ten film je, je dobrý prostě, jako Harry Potter pro svou cílovou skupinu, víš? Proto se na to dívá 20 krát Pro svou cílovou skupinu. No tak jsou to prostě, ty holky si v tom žijou, ty fantazie všechny, co tam jsou, Jako třeba ty... Harry Potter sedmý, Není dobrý v žádný galaxii, to je prostě nekonečná sračka někde na pláži a ve stanu. Asi nejsi cílevej zákazník. umře aspoň ten skřítek, nebo to, Jinak by se tam nic nestalo. Ale Proč uh, se nedívá na něco, co vzniklo v roce 2020? Touka se teďka na, uh, přesně na Wednesday chytla. Wednesday? Hmm. Aha, to ten Netflix seriál? S tou... No a to je ono, teď začal, začaly zase vznikat dobré věci. Jsem tam. Dobře, tak e, udělej si podcast o starých dobrých časech. A já. Tak ja. já na... už toho nechám teda. Na starý dobrý a staré dobré věci. co je tvůj, ne nejoblíbenější film? Kdybys měl vybrat, nebo nemusí být jeden, ale tak jako který tě třeba v životě hodně ovlivnil. Já jich tady mám, jo, já vím, že ty jsi byl, Mulen byl hrozně velký fanoušek svého času, nebyl? Jsem furt fanoušek, furt mi to přijde super. Hodně mě ovlivnila a tehdy zasáhla americká krása, tu jsem měl hodně dlouho na topce, nebo pět let. A tu tam ani nemáš. Nalo tři roky. Teďka už ne, jsem z ní vyrost. Aha. Hodně mě co tě tam na tom zasáhl Šošenk, který jsem viděl vlastně v době premiéry. Mm. To byl vlastně můj nejoblíbenější film dlouho. dubbingem. No. S dubbingem Vladimíra Dlouhého, myslím. Mhm. Shawshank byl můj nejoblíbenější podle mě tak 95 až 2001, pak mě hodně oslovala americká krása, která právě přesně tam obnažovala ty stereotypy a ty pokrytectví hmm. a... Přesně myslíš, že to je znal jsem od své maminky, že se vzteká kvůli tomu, že není uklizeno a neřeší, Aha. jestli jsou lidé šťastní. <laughs> a myslíš, že to je univerzální, ta americká krása? Myslím že jo, myslím, Já? že funguje furt. Není jenom americká? Ne, ne to je česká. Ne. O prostě krásách světa a společenských, společenské sešněrovanosti a ne a ho, špatně nastavených hodnotách a tak. A je Kevin Spacey divný nebo není? Jako člověk, to asi nikdo no to, neví to neví, že? No, že má nějaký posledních letech nějaký různý trable, ale přitom je to takový herecký prodigy, víš? Tak jako Dívnej. Tak samozřejmě působí ne, já. specificky a je to pravděpodobně kvůli tomu, že uh, neměl coming out a říkal se o něm, že je homosexuál. Takže když se no. třeba díváš na život Davida Gayla, kde jako tvrdě namrdává nějakou holku, už si nepad, mm -hmm. kdo to byl, tak u toho vypadá jako tvrdě namrdávající homosexuál, který to fakt dělat nechce. Takže to třeba bylo divný, ale... Mnohem divnější je samozřejmě, že asi no. nevím, X desítek svědectví o tom, že zneužíval, no. a že terorizoval a šikanoval chlapce na svých setech. Mm. A hrozil jim, že když mu nevykouří Péro, tak je nechá vyhodit. Mm -hmm. Tak to je asi divný. A to asi jo. No. A rozhodně. A se to pak, že když si zamiluješ ten film a pak zjistíš, že v realitě ten člověk je hrozně divný, že to odděluješ to si to oddělují a ani mě to nezajímá. Hmm. Jako nezajímá mě to během toho sledování toho filmu. Uh -huh. Jako myslím si, že když je tam takovýhle, ono je to přesně zrušili nám toho úžasného Kevna Spaceyho, které jsme, jsme milovali v House of Cards, a byl to úžasný herec, píšou lidi, to se nesmí, nemělo stát, ale člověk, který se reálně chová zle, hmm. to je vlastně úplně jednoduchý, chová se ošklivě k jiným lidem terorizuje je a často jim způsobí nějaký psychický nebo fyzický trable, mm -hmm. tak takový člověk prostě nemá mít zase svůj karavan a být za velkou hvězdu a nemá se mu tleskat. Mm -hmm. Mají mm -hmm. do prdele. No dál tě jsme 2001 americká, no to 90 krása. By byla americká krása, pak jsem tam, pak mi tam skočila uh, Moulin Rouge, to jsem tam měl dlouho. A proč? Dobrá Myslím, hudba ne? Zase. To nevím, ale tak bavil mě ten romantický příběh, to mě fakt dojímal. A byl a... zamilovaný do Nicole Kidman? Určitě, určitě. To byla moje nejoblíbenější hračka. Hmm. Ale už už dřív, už tak dva roky předtím, strašně se mi líbila v Ice White chat a v hmm. a hmm. návratu do Cold Mountain Moulin a ještě byla někde hrozně hezka. Byla fakt nádherná, to jsem měl na tapetě a slíží jsem mý fotky, jsou hezký. To Ice White je ale kurva divný film, nebo není? Myslím si, že to, to patří taky do mýto top desítky filmů. No každopádně pak tam skočilo uh, Vyvolený, uh, ho vlastně, to je film, který jsem už miloval tehdy, když jsem ho viděl, od šamala Lanna jsem. ale on dokáže opravdu obstát proti zubu času, jak je fakt takový specifický a tak vlastně narcistně natočený, že je to fakt takový úžasný stylový cvičení, který vlastně obstojí furt, protože ten, ta forma a ten způsob vyprávění a jak to pracuje s těma jednotlivými scénama, to se vlastně nemění, zatímco když vidíš třeba romantický doják Mulan Rouge, tak to samozřejmě jinak vnímáš v 18 hmm. a jinak ve 40. Že tě to tak neuchvátí už třeba. To, jo, no. to je úplně jiná perspektiva. No, pak. tam samozřejmě na mě fur fungují ty kostýmy, výprava. A tak je to. Že tam byly tehdy v roce 2001 ty divoké průlety. Teď jsem si uvědomil, že pan Pestem byl v roce 2001 až 2003. <laughs> uh, ty divoký průlety nad tím městem digitální a dneska je to úplná samozřejmost. Tehdy to byl hmm. prostě záběr, ze kterého jsi sedl na zadek. A vnímáš to i tak, že když najednou v tom filmu je prostě nějaká brutální kamera, tak si úplně řekneš wow, jak tohle jakoby mohli natočit? To nebo? vnímám často. Vnímáš, že? Ale běžně lidi tohle vůbec nevnímají. Jo. Že oni si řeknou, můžu... jo, ale můžu... můžu... dobrý, pak tam někoho zabil. <laughs> je pravda, že často jsem taky nějaký si Saše říkal, to byl záběr, co? A co? <laughs> no, nic, no. Nic. Já jsem říkal, že tam byla 8 osmiminutová scéna na jeden záběr. No mně to přišlo nějaký, že jsem do toho víc vtažená. Neříkám, to bylo proto, že to byl osmiminutový záběr. A... Takže teďka to mám vyvolenýho, ale no. určitě bych hodně vysoko dal i toho Berryho Linna od Stanleyho Kubricka. Mm -hmm. A který vlastně je docela stylově trošku podobný Ice White Chat. Takže... Uh, no. No a dál nic? Fight Club? Fight Club to jsem měl v TOP 20. Hmm. Indiana Jones a poslední křížová výprava, zpívání v dešti. Všechno, spoustu filmů na Matrix Revolution, to bych tam možná kydal furt. Proč? Proč? Jak často se díváš na Matrix? Jakože jednou za x? Jakože si to chceš připomenout? Nebo už, už na to jako sereš? Nebo? Mm, jednou za dva roky si to dám. Jo? Za tři. A furt to funguje? Jako jednička? Jedna, dva, tři. Furt to funguje všechny. Ale to jednička funguje? samozřejmě funguje. Jednička funguje asi nejlíp z nich možná. Jakoby mm. tak jako, že furt stejně vtáhne a vyflusne. Ale nejsou to filmy, které bych si jako potřeboval pouštět často. To mám úplně jiný a možná ne zas tak třeba. Vlastně nejčastěji, co mám v vždycky pustit, jsou Robin Hood s Kevinem Kostnerem. To mě strašně baví. Jo, ten je Hrozně mě baví Tři mužky Týři 1 a 2 s Michaelem Yorkem uh, ze 70. let. Mm -hmm. To jsou taky oddychovky vlastně všechno, to mě baví strašně moc to pást, no, to si taky pouštím často. To jsou taky a cliffhanger třeba, nebo tady tyhle. No taky, na no, ty mám vždycky chuť si to stáhnout a prostě souboj titánů si pouštím často s ten starý, 80. Mm -hmm. Vybral bys to z nějaký film, který tě vyloží nějak, že přepnul nějak, <laughs> nemyslím to negativně, jo? ale třeba já si pamatuju, když, když, jsem viděl v kině Pána prstenů třeba, že jo, společenstvo prstenů, tak to bylo něco fakt velkého, pro mě. A pak třeba, když jsem viděl s kámošem na videokazetě Matrix, tak si říkám, ty vole, jakože to je víš, že to prostě jsi řekl, tohle je fakt něco úplně brutálně novýho a vlastně byl úplně šokovaný tím. No, tak to jsem určitě nejvíc cítil u Terminátora 2, uh -huh. když tam byly ty kutej T-1000 se mm -hmm. poprvé rozstřelil a prošel mříží, tak to jsem byl paf mm -hmm. hodně. Pak jako lehce Den nezávislosti a Jurský park a to byly také jako lehce. Já jsem přesně vlastně šel po těch trikových mm -hmm. milnících. No a brutální restart byl ten Matrix, no ten teda mě, to jsem jako si vlastně pamatuju do dneška, jak jsem to viděl asi třikrát v kině nebo dvakrát a jako nevěřil jsem, hltal jsem každý záběr a když běželo klipy Marilina Mansona, uh, Rock is Dead, a tam ty záběry z toho filmu, jak jsem na to prostě úplně zdíral, říkal jsem si, ty vole, to je hmm. strašný. Pak jsem byl o to později, uh, jsem už někdy říkal v nějakém liveku, že jsem byl o roku později ve Vídni, na výletě se školou a že nějak zapludl nějakého obchodňáku a tam běžel z vhs právě uh, Matrix, který už u nás ještě nebyl na vhs mm -hmm. A Já jsem to čuměl prostě mm -hmm. beze zvuku a říkal jsem si, ty vole, to, to je hrozný masakr, to je prostě mm. úplně jinde. Takže tak k tomu tak dostali, ty vole, že zase nechci říkat, jo, je to rok 2000 ale že prostě ti ukážou něco, co najednou si říkáš, wow, víš, něco takového. Já si myslím, že to už je téměř neopakovatelný, nebo možná pak, když si nám nasadí nějaký brýle nebo něco, ale že to byl totální šok, že se někomu povedlo udělat film, který je prostě o tolik, že to takový posune celé, celý to médium, posune dál, že a to jsou ty efekty s těma foťákama třeba, v kombinaci s tím, s tou zelenou, v kombinaci s tím brutálním story, že jo, který je sice vykradený kyberpunk, ale, ale prostě je to daný do takového extrémně efektního a pak jako ti to udělá ten komplex, který ovlivní celou generaci. Já ne, nevěřím, že ten film normálně neovlivnil lidi v tom, jak se dívají na svět, jakože. Jako je to, je to tak, ale taky to deset let bylo všude, že jo. Ale hmm. myslím si, že Avatar jednička měl dost podobnou moc. Taky zlá. Jo, ten, jo, ten byl takový super. Takže no. jednou za čas se to děje, všechno se sejde, a mm -hmm. uh, trefíš, nejseš nějaká zapadlá modní experimentátora, ale naopak prostě učíš trend, tak jako najednou z toho všichni ži žijou. takže si to prostě všechno dokonale sedlo, ještě nebylo tak to všechno globalizované, takže to, že právě si vypůjčovali z azijských anime a z videoher, tak uh, pro spoustu lidí to bylo vlastně nový Ghost mm -hmm. in the Shell nebo tak okoukaný Akira, takže ty postupy uh, byly vlastně strašně nový, protože byly vzaný prostě s animované formy a převedený dohraný a tím to bylo výjimečný no, mm. takže vlastně ten animovaný Spiderman byl podobně taky progresivní, jo. ale tam si to samozřejmě sedlo Tady si to sedlo opravdu výjimečným způsobem na všech těch frontách a vlastně neopakovatelné. No. Mm. Ale myslím si, že takových revolucí ještě párkrát zažijem jako takovýchhle uh, na audiovizuálním poli, ale přímě řečeno si myslím, bojím se, že třeba v polovině případu to nebudeme vědět, protože mm, to je už na to budeme starý. Mm. A nebo si to ani. Víš, že dneska prostě, když je všechno propojený, všechno se dává na sítě nebo na stream nebo tak, tak už to není tak, že na tom někdo může dělat pět let a pak vyleze s nějakou prostě brutální bombou, jako třeba Jackson, že s pánem prstenů. Ten film trval strašně dlouho, než se jakoby udělal a pak se to už jenom stříhalo, stříhalo a... A dotáčelo. A dotáčelo teda. Ale, no jakoby, jakoby jo, ale spíš třeba to bude ploší jako po příběhové stránce, než jsem já zvyklý. Hmm. To znamená, že mě to neosloví, ale bude to oslovovat právě ty lidi, co jsou, nebo to bude třeba ve formátu TikTokového videa, hmm. nevím, a mě to vlastně bude připadat blbý a banální a přitom to bude ta next big thing. Ale pro lidi v té generaci to bude prostě skvělý. No. Úplně. No. Hmm. Takže je asi důležitý, pokud právě člověk nechce upadnout do toho marazmu, do kterého upadáš ty, že všechno bylo zomlada lepší, tak je potřeba sledovat i ty posraný TikToky, no. Mm, to je právě to, no, že to je subjektivní, jo? že je lepší a horší, ale že mě eh, to se teorie, jo? ale že prostě dneska, jak se ty lidi ne, nesetkávají spolu tak často, takže nemají takovou škálu a i jako, nevím, jako hereckou škálu, když se díváš na jejich mimiku a tak, tak mně přijde, že to je o něco, ne samozřejmě všichni, jo, ale že když se podívám na, na třeba Spider-Mana jedničku, dvojku uh, a na ten poslední, tak mně přijde daleko jakoby sterilnější, než ta jednička, kde máš celou tu Heroes Journey vypracovanou a vlastně poslední Spider-Man hnedka jde do akce a vlastně vůbec nevíš, nebo já ani nevím, jak získal ty schopnosti jako Tom Holland. Víš, že, že vlastně no tak lidi chtějí akci, zrovna akci, akci. Dobrý, protože uh, už jsme viděli dva Originy s hmm. Tobym a, to a s Garfieldem a vidět po třetí, jak získává schopnosti ale lepí si kostým Tom Holland bych jako nechtěl, ale myslím si, že po všech stránkách je třeba poslední Spider-Man Fakt špičkový. Myslím si, že je hmm. i lepší než Spider-Man 1 určitě lepší než Garfieldový Spider-Man. Myslím si, že je fakt super. Hmm. Spider-man 2 je samozřejmě nepřekonatelný, ale Spider-man bez domova je pecka. To je tak já jsem za to vlastně rád, že si furt dokážu ty popcornovky užít a že mě někdy fakt jako sejmou brutálně, a že třeba Avengers Endgame přijde fakt jako skvělý film. A hmm že vlastně nenaskakuju, a to není, že bych vědomě nenaskakoval, prostě tak necítím. Nenaskakuju na to, přesně Marvel zničil, kinematografii. Jako samozřejmě jsou Marvelovky, které stojí za hovno, to vidíš už v traileru, třeba Endman novej, jakoby mhm. bych se vsadil, že to žádný šláger nebude, protože vidíš, že je to prostě točený v ateliéru, vypadá to, bude to líný, mhm. no a také jako to vidíš z traileru, když vidíš Black Widow a, a Eternals a Black Panther 2, to jsou věci, které všechny Shang-Chi jsem si pustil jako až doma, protože jsem to nepotřeboval do kina, hmm. ale když máš Avengers Endgame, což je o dva roky předtím, před, před ním a byla to prostě strašná pecka a myslím si, že to fakt funguje jako velkofilm. Jo, jo, to určitě jsou světlé chvíle, kdy něco to, ale sám jak zmiňuješ, že dneska pokud nemáš super hrdinský uh, flák, tak ty lidi na to do toho kina si ani nepřijdou, protože třeba Babylon, já jsem na to chtěl jít. Ty vole, to se neohřálo v těch kinech snad ani týden. A jo, je to pryč. Ještě to no, tady to v praze to ještě dávají, ale v olomouci ne a v Brně si taky ne, nebo možná jako jeden čas, někdy ty vole večer, když už do toho kina nikdo nechce jít, že jo? Musíš jít v jeden čas? No to jo, ale tak srovnej to s nějakou kokotinou, prostě, která tam jede, už třeba tak já to jako chápu, že jo, ale víš, že oni jako pochopitelně musí dělat i ty filmy, na které ty lidi chodí do toho kina, co jsi zmiňovalo svají, že jo? No, <laughs> Ne mně se, mně se vždycky mě u toho napadá takový to. Uh, já jsem nešel na film a proto uh, mě mrzí, že ten film stáhli, protože se na něj nechodí. ale já ne, měl vzít bandu a byli jste první víkend. No a jako co ovlivním? No, chodil by se na to no, ještě no. měsíc třeba. No to určitě, typu. Mě by se šeptal. Za by na to se mnou nikdo nešel. Protože prostě na takový no, film lidi, ne, protože je to nezajímá. Je nezajímá dneska lidi chtějí mít všecko, jakože výbuchy a tak, a že když si to tak nebylo. <laughs> Já nevím, jestli je to tím, ale jakože, ty jsi to viděl, Babylon? Mm. No ale líbilo se ti to, ne? Líbilo, ale že by to bylo nějak jako divácky super vděčný, jako není moc lidí, který by mu to poslal. Vště to tříhodinová frenetická nějaká zpráva o stahu Hollywoodu 20. let, no tak jako dekadentní, tak jako to vždycky byly, je to vlastně spíš artový film, než mainstreamový. Já bych to jako nikde v tom žádnou apokalypsu neviděl, ale furtce furtce Top Gun Maverick byl super, lidi na něj přišli, našli si ho, kocour hmm. v botách, je krásný animák, viděl jsem ho po měsíci a půl, co byl v kinech, furtce držel, protože si lidi šeptali, že je to fajn. Mm -hmm. Takže jsi pozitivní. Jsem pozitivní. Jako, to jsem rád. Hlavně dobrý filmy si najdeš vždycky. Co s tím dělá Netflix a tady ty streamovací platformy? Ty zmiňoval, že uh, je jim to úplně upiče, jakože ty peníze, že prostě se hážou peníze, což i South Parku bylo, že prostě natoč, nebo myslím South Parku natoč, ale já chci natočit úplnou sračku a Netflix, jakože ta parodie přijde a dá ti prostě na to 200 milionů a prostě na to si to chceš a jak jdeme dál. Je to skutečně taková realita, že je v tom tolik prachu, nebo jakože jaký mají ty streamovací platformy vliv na, na vlastně film, protože konkurují kinům, že jo? Mají na jednu stranu hezký vliv, že se dostaneš ke všemu rychle, celosvětově. Na Ale stranu... si to tak, jako v tom kině, víš? Já vlastně si umím si věci užít, jako některý který třeba Roma jsem, myslím, viděl na, asi na Netflixu. Mm -hmm. Bylo to super. Uh, ale Máš samozřejmě... Tí, ne? Oni ne, mám jenom velkou televizi. Mm -hmm. Ale uh, samozřejmě tím, jak se vystoupil, odstoupilo od studiového systému, kde jsme měli ty přísný producenty, kteří hlídali každou korunu, a měli tam zkušený dramaturgy a zkušený nějaký dohlížitele, kteří četli ty scénáře a promýšleli každý deta detail toho projektu, než se to odsouhlasilo a, a kontrolovali to, a ten Netflix to nemá hmm. nebo neměl. A vlastně myslím, kdo mi to říkal, že to opravdu nemá. Tak že i některé televize to nemají. tak pak samozřejmě je dopřána těm slavným tvůrcům naprostá tvůrčí svoboda a už nám to Netflix ukázal během prvních let, když začal točit ty velké filmy, že takových jejich kvalita prostě byla nižší. Hmm. A je to vlastně logický, že když jsi geniální tvůrce a máš nějakou vizi a musíš ji neustále vyboxovávat, eh, její tvar s nějakým polodementem nebo přísným člověkem nebo kreativně tě zkušeným člověkem, furt. tak tě to furt challenge, furt to hmm. promýšlíš, přemýšlíš, přepisuješ, tohle vymyslíš líp, tady to se někomu nezdá, tak to si to musíš obhájit, prostě stokrát si to obhájíš, zatímco když dostaneš od Netflixu peníze na menka, který chceš natočit podle scénáře svého otce, tak ti všichni řeknou, jo super, chceme film od Davida Finchera, natoč ho a vysvětlíme, že to má 60% na časovat. Hmm. A nikdo to prostě nehlídá. Nikdo to nehlídá, on si natočí podle sebe, je šťastný a pak zjistí, že to, pak ještě mu to pochválej novináři, takže to dostane nominace na Zlatý globy. Takže si spokojeně to otočil, ale reálně se nad tím filmem zavře voda a nikdo si ho nepustí už, prostě hmm. nepřežije. to nepřežije. tím, co takhle tvrdě vybojovaný proti všem vlivům sedm a v klubu či zůstanou na věky. Takže to je zase to, co jsem říkal, že někdy ty životní nástrahy a tvůrčí nástrahy tě dovedou k mnohem většímu cíli, než... Jo, ty jsi že jo, klauze, ale ono je to i v tom, boj, hlídá čas, ono je to i v tom, i v Pixaru, jak je ta creativity, ta knížka, tak tam je, myslím, že Uh, constraints build creativity, nebo ne, ne, build creativity, že to je, že, že ty omezení fakt fungují, že jsi nejkreativnější, to zmiňoval i ten, co natočil toho, uh, ty vole, Mariači, mariachi. Robert Rodriguez, jo, jo, jo. že on neměl žádný prachy na začátku a všechno, a i ten Mariači byl, myslím, fakt zadrobný. Za, za 10 000 dolarů. No, ty vole, a donutilo ho to být extrémně kreativní no. a vlastně vytvořit skvělou věc. A jak se hážou na, na všechno. Prostě peníze jsou trochu zlo, jakože ne, že by, nebo myslím si, že jsou takový netnegativ, jako by peníze ve světě, nebo z, uh, aspoň v poslední době. Že to omezuje dost uh, tu kreativitu a tu tvorbu a jakože se v lidech objevuje i díky penězům dost takových negativních vlastností. A zase nechci jít negativní, ale ty jsi v opozici, takže <laughs> takže ty budeš jako i pozitivní. No ale... Takže to nebereš úplně ty streamovací platformy jako něco skvělého, na druhou stranu ty TV shows nejsou úplně prý špatný, já se teda, ty se prý taky nedíváš na seriály, ale Nedívám. lidi to baví, lidi to baví, že to je tak... dlouhý, tak ono to vydělá prachy, když to je jako, mega dlouhý, se... že jo. No, ale to, to zrovna, když tady furt uh, máš takový ty uh, přesahy, tam hledáš společensko-kritický, tak to třeba já bych našel právě ten přesah, jakože nepřijde mi dobrý že. Čekej, teď jsem možná možná vážně slovo. No, jako by principálně mi to nepřijde dobrý, že vznikne ročně 100 skvělých seriálů. Myslím si, že je to sedativum pro naši generaci. Je to způsob, jak nás udržet spokojený ve svých bytečkách, hmm. non stop mě na bednu a mít pocit, že vlastně. Spousta lidí má pocit, že vlastně tím žije, že jako něco vytváří pomalu, že, jo? Že, že je to vlastně samou sobě hodnota podívat se na Stranger Things. A já to jako, já tomu rozumím. Hmm. Uh, taky mám pocit, že mám nějakou hodnotu, když si každý den pustím nový film od Romana Polanského, pak si zkompletuju kinemat, jako jeho filmografii a pustím si jednou denně film, ale takový to fakt jako sedativní čumění na ty seriály, kdy vlastně ty u toho můžeš koukat non stop a vlastně ti to strašně zabíjí kreativitu, aktivitu, protože ty budeš jenom čumět na ty seriály furt dokola a budeš mít pocit, že je to cool. Tak to mě jako, víš to, abys hmm. šel zapálit auto a říct konec týhle republiky a konec kapitalismu a konec zabíjení zvířat a, a šel bojovat proti globálnímu oteplování. Protože neříkám, že se vším bych souhlasil, jenom říkám, že to jsou věci, které dokážou lidi nasrat a třeba k něčemu motivovat. Tak ty místo toho si vlastně nonstop budeš pouštět ty nový a nové super seriály, které určitě jsou řemesleně super. Hmm. A pak si uvědomíš, že těš 60, 60, celý život čumí na ty zastrané seriály. Hmm. Ty vlastně ani nejdeš, ani nejdeš fetovat a píchat, ty, ty jenom budeš čumě na ty seriály. <laughs> Protože ty. A to by přijde špatně. Ty já jsem oči přijde, to... bys měl fetovat a píchat. Měl. A to nefetuju, ale <laughs> aspoň. By... měl, jakože jo, něco zkusit. no, jasně, no jasně. si zahrát fotbal, jako už No protože oni jak to vidí v tom, tak ty oči a to a ten zvuk a je to tak dobrý, že ten mozek má pocit, že to by dělá, možná, co A pak to v realitě je to pro něho, že tak fungují i videohry. Prostě ty se, se, tě máš pocit, že fakt se někam posouváš, ale přitom jenom jsi ve fiktivním světě a tam prostě děláš ty věci a pak v realitě je to skoro k ničemu. Ale říkám, to jsou takové kritické poznámky, které stejně by mi někdo mohl rozbít různýma, že tě nevím co, videohry tě rozšiřují či postřeh a ty, ty sám koukáš na fotbal někdy a sám koukáš na filmy a a je to pravda, je třeba, to... málo čtu. Jo, <laughs> je to asi o té míře a i víš, no. že přesně Netflix funguje na tom, že on to i říkal ten, že Reed Hastings, že my soupeříme jako s tvým životem ve Naší prací je tě udržet co nejdíl u Netflixu, protože z toho vyděláváme peníze, že jo. No. A to je stejná strategie social media, Instagram, no. Facebook, TikTok, Přesně píry, mi to řek, ty ale... furt na na Instagram. No. A teď, že já to mám ještě spolovinu práce, práci, takže vlastně si to můžu vždycky obhájit a je to přesně ono, no. Ale proto mi nedělá problém sejít na týden někde, nevím co, jet na hory, nebo se vylejt, nebo něco. A žít mezi lidmi, nebo, nebo, něco točit, přijde mi to důležité žít mezi lidma a, a, furt být aktivní a nejenom si hmm. říkat super, nový seriál dropnu. Mám si u toho 10 hodin, hmm, hmm, si řeknu jednou hmm. za rok. Jo, no já jsem, uh, už to úplně nestihneme, ale já jsem chtěl i probrat, vůbec jsme neprobrali movie zone, ty, jo, který přes sedmna, před 17 rokama založil, že ty jsi i jako byl, no já už moc času, ale Musíš tak. Mě pozvat za dva roky, za dva roky, slavnější. Jo, abys jakože co, ještě. Bych posled... ti to dopovídal. Jo, super. A uh, já mám pocit, že, nebo někdy si říkám, že máš spoustu talentovaných lidí v Česku a to, že se naradí v Česku, tak jim vlastně hrozně omezuje, že se nemůžou úplně naplno realizovat, protože mají spoustu, teď nevím úplně, proč to říkám, ale napadá mě to furt. Prostě natočit film a tady to, natoč, podařilo se to historicky pár Čechům, kteří se odstěhovali do Ameriky a tak, myslíš si, že tohle se v budoucnu... Změní a myslím, v tomhle bych byl zrovna pozitivní, ale že mě mrzí, že teď se teda natočilo pár lepších filmů v Česku za poslední dva roky a i ty zdával nějaký pětihvězdičkový snad no, nevím, nebo čtyř, určite. dával jsi nějakou, nějaký ty poslední filmy a úplně jsi, jakože hezky o tom psal na časopise a tak. Nesere tě to třeba, že nebo chtěl bys někdy i ty třeba v budoucnu? Protože ty jsi udělal, Učitě, že bych nechtěl, určitě bych nechtěl. Nechtěl bys točit film? V Americe? No, tady. Ne, jo, tady. Že ty jsi udělal, ale já si právě pe, PS, to PSH nekonečí, dokument. No. No, já si myslím, že právě dneska to je super, že možnosti máš. A no. stejně tak si myslím, že je to v Česku. Je to právě, zrovna když jsme změnou tvoje hosty, jo, Tak uh, před dvouma rokama nebo třema, nebo kdy to bylo, přinesli domů o TV nějaký malý video nějakýho týpka. Aha. Tady si hráli s grafikou um, a řešili, jestli chtějí dělat s ním nějaký videoformát a jestli to vůbec někdo bude sledovat. A já jsem mi říkal, že si myslím, že to bude dobrý, že to někdo bude sledovat. A že by to měli udržet, se mě jenom ptali na můj názor, ne? že bych to hmm. si nějak zapříčinil. A prostě o čtvrt roku později to byl mega slavnej Mikýř. Stejně tak Čestmír uh, začal dělat od nuly rozhovory a za rok to byl slavný Čestmír, co dělá prostor X. Takže mně právě přijde ta Česká republika super v tom, že když budeš mladý, kreativní, pracovitý a budeš se fakt snažit a budeš dobrý, tak úplně snadno se tady staneš vlastně hvězdou. No jo, to je je super. Určitě, ale, a ale a díky novým technologiím si můžeš i super film natočit. To je pravda. Akorát samozřejmě musíš nejdřív natočit dialogovku hmm. za pár stovek tisíc nebo něco, co si vysníš, musí to být dobrý, pak dostaneš větší peníze hmm. a chytneš se v televizi, ale tak to bylo vždycky a přijde mi, že ty možnosti pro pracovitý, snaživý, kreativní, šikovný lidi jsou obří a že furt je to strašně prostupný. Tak by se vlastně stal slavným moderátorem v Americe, tak bys to musel hmm ta cesta je mnohem delší. Tady v Česku můžeš být fakt slavný za čtvrt roku. Hmm. Točí jenom nebýt prostě línej kokot. <laughs> Musím běžet. Jo, jo, super, děkuji moc, že jsi udělal čas a Já děkuji za, za teda na, Já, na já jsem si to takhle zevrubně, to bych jinak si na to našel čtyři hodiny. <laughs> tak jo, díky moc. Dík.